tanečnice a tanečníky z taneční školy Piruet s formací Buchet je spousta. Váš potlesk pro Piruety. Ani nevím, tančím první. A už to můj nejlepší tanečník. Světa krajina láskou svou, nejednu překonal jsem vůli zlou. A nejednou cesta, ta jistě rozezná, že jí mám vážně rád. A v jeho víku se náhle zdá, že leta z oblasti se návendá. Já ruku na ruku, jen třeba zároveň, jeho jsem přece nelze vůbec dát. A slava veliká a perspektiva, a buchet je spousta, lahodná zůsta. Ať naše láska je vždy stejně čistá a pevná jako brány krám. Hezká jako brán a kráva zná, a píchu princezem tak málo zná. Vyrostla do statku, jak holka ze statku, umí za práci právu. Konečně to o mě zájem má, přitažlivost je jistě zájemná. A srdce z rubínu má barvu po vínu, starý králové muži má jej dát. Za naši dvojici je překvapivá, a našich známek čeká na zámek. Je trocha těla, nikdy krátce trvá, a já ji pětře lásku mám. Oslava veliká a už se chytá, a buchet je spousta, lahodná zůsta. Ať naše láska je vždy stejně čistá a pevná jako brány No, buchty se vám povedly. Krásná pohádka, krásná choreografie, krásní tanečníci a tanečnice. Buchet je spousta, taneční škola Piruet, uzavřený Mini Kids Showdance mistrovské extraligy mini dětí. Tak, probíhá focení a my si otevřeme další kategorii, ale ještě než si otevřeme, tak připomínám, že tu máme iVideos.cz, kteří pro vás celičký dnešní den natáčí na DVD, které si můžete objednat a které vám později přijde domů. To všechno pro vás zařizuje iVideos.cz. Máme odfoceno, vezmeme si rekvizitky a samozřejmě i celou scénu a vyklidíme bloku.